Ahoj děti, jsme na straně 61 a pustíme se do druhého cvičení. Zadání, opět krátké, jednoduché, počítej. No a tenhle typ příkladu, ten už jsme dělali několikrát, takže ho zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video a za chvilku, ano, si porovnáme řešení. Dejte se do práce. Výborně, slibované řešení. Tak, takhle s tím popojedu. Tak, zadání bylo tady A3 plus B1, takže jste v tabulce museli vyhledat čísla. Jak jste vyhledali číslo A3? Protli jste řádek A se sloupečkem 3 a políčko A3 obsahuje číslo 76 plus... B1 řádek B, sloupeček 1 se protíná na políčku B1 a obsahuje 8. Takže příklad vypadá takto: 76 plus 8 rovná se 64. To byla jenom taková připomínka toho, jak jste měli vyhledávat, a dál už jenom příklady. 4 minus 4 rovná se 0. 10 plus 90 rovná se 100, 93 minus 10 rovná se 83 a 93 plus 5 rovná se 98. Máte, já si myslím, že ano, tohle není nic těžkého. Možná, že něco náročnějšího vás čeká v následujícím cvičení.